Po týdnu vás opět vítám na stavbě. A za těch pár dní se toho opět dost změnilo. Jak jsme avizovali už na konci minulého videa, po střeše přišla řada na tribuny. Jako první jde dolů tribuna směrem k zimáčku, na které stával kotel. Pokud se neobjeví žádný problém, měla by demolice tribuny směrem k zimáčku probíhat ještě zhruba 2 týdny. Hned poté se práce přesunou směrem na tribunu k pivovaru. Chodím na stavbu každý den, jsem spokojený s tím, jak zatím demolice probíhají, jde to velmi rychle. I ti lidé, kteří ty demolice provádějí, se mi zdají velmi kompetentní, zejména ti strojníci, takže s tím jsem opravdu spokojený, hluk, prach, všechno je poměrně dobré. Výraznou změnou je také probourání druhého vjezdu na staveniště. Zatímco dříve musela veškerá technika projíždět kolem parku, nyní má k dispozici vjezd u bývalé hospody. Zimák, na kterém se psala historie, se pomalu mění v trosky. Za pár týdnů už bude všechno pryč. Fanoušci proto mají zájem získat na památku část této jedinečné stavby a připomínat si tak její historii. My jsme reagovali právě na zájem fanoušků, každý si chtěl nějaký kus toho stadionu vzít, samozřejmě každý by si chtěl vzít něco úplně jako svýho, specifického, což úplně na té stavbě možný není, ale snažili jsme se vybrat předměty, které byly nějak dlouhodobě spojený s historií toho stadionu, takže typicky horní nášlapnou vrstvu plochy, kde stál kotel, nebo části zábradlí, případně části střechy, samozřejmě vzít třeba vazník by bylo krásný, ale to bychom na to potřebovali ten 60-tunový bagr, co stojí za mnou, který by nám s tím pomohla, dost pochybu, že by to někdo byl schopný někde si doma umístit. Zájem je určitě velký, ale zejména mezi těmi skalními fanoušky, takže ty se snažíme uspokojit, kdokoliv se ozve, tak prostě mu něco buď strčím přes plot, nebo mu něco s panem Krutišem, což je předseda spolku fanoušku, naložíme na dodávku, odvezeme a může si to pak vyzvednout. Počasí zatím stavební firmě přeje a proto práce opravdu odsýpají. Kromě demolice starého stadionu se pracuje na mnoha dalších, méně viditelných činnostech. Řešit se musí třeba přeložky a přípojky inženýrských sítí nebo trakčního vedení. Dění na stavbě se budeme věnovat i nadále. Pokud tedy nechcete přijít o žádný díl, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Jelikož demolice betonových konstrukcí zaberou více času, než když se bourala střecha, nemění se už situace tak rychle, jako na začátku. Naše videa proto nyní přejdou na 2-týdenní frekvenci, abychom vám stále mohli přinášet přehledy aktuálních změn a také, aby mezi jednotlivými díly byl jednoznačně vidět pokrok.